Takže já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme konečně zase Laru. Sice jsem Laru chtěla natočit dřív, rozhodně i dřív vydat, ale zase se to trošku nepovedlo. Nicméně není to měsíc, jsou to jenom 3 dny, takže asi dobrý bych řekla. No, uvidíme. Tak, my jsme minule skončili, když nám dal ten šperhák, myslím. A teď budeme pokračovat. Zase točím po ránu, takže mám takový chrapláček, takže se omlouvám. A to jsem i pila, to? Jsem myslela, že jako to nebude, ale budeme to muset přežít. Takže, co tu máme? To jsou houbičky, já si říkám, že tam něco vidím. Počkej, Laro, udělej jump. Hodnoutka, tak. A budeme pokračovat. Jinak neprohládávala jsem tady tu oblast ještě. A plánuju si to teda na streamech, že jsem to teda jenom zatím proběhla. Tak jenom abyste se nedivili. A když tak z toho streamu možná asi bude i záznam, takže se budete moc kouknout, když ho nestihnete, protože nevím, kdy bude, když se mi to bude hodit a tak, protože zase až dotočím, tak zase někam jdu, takže tak, potřebuji tohleto zapálit a já to vím. A my pokračujeme dále v příběhu, nebudeme se tu zdržovat. Šup. Pojď, Laro, horu laskyně. Já ty oblasti sněžný, já nemám ráda sníh, ani mě to nikdy jako nebavily takyhle oblasti se sněhem a tak. Proto se mi z začátku ten Rise of the Tomb Raider prostě nelíbil, protože jsem viděla, že jste furt prostě jakoby v zimě. FPS drop jako... Já nevím, proč mi to padá na 20 FPS, absolutně, netuším, co se děje. Ale dobře. Prostě to tak je. Tak jsem to nějak přežijeme. Já teda jedu na největší detaily, no, což mi hodila hra automaticky a podle grafiky ovladačů by to mělo zvládat v pohodě, tak nevím. Stížovat se mi to moc nechce. Oši, jdem číst, pojď. Nečekaný oběd. Tam půjdeme potom na streamu. Mincovský kešky odhaleny, jo takhle. Nice, tak aspoň to budeme mít jednodušší. Ty už ty, jak vidíte, kde se to spavnuje. To je dobrý. To já využiju, až to budeme hledat všechno. Ale teď se posuneme dále. Nový základní bod. Oh shit. Ježíš, jak se skočuje céckem? Ano, jasně, Natko. Céckem, určitě. Potřebuji vědět, že já ho zabiju, tak on si toho všimne. A já chci luk. Třeba si toho nevšimne, ale... Jako nic jiného mi nezbývá. Dobrý, headshoty. Easy, easy. Oh shit. Počkej. Ne! On cuknul. Dobrý, pojď. Šmejt. Headshoty, to já ráda, to mě baví nejvíc. Třeba teď streamuje ten Bioshock. A tam není luk, která to je jedno mínus. Ale za druhý se mi tam strašně špatně míří. Jakože fakt hodně. A hrozně mě to štve. Protože headshoty se mi tam nedávají moc dobře. Ani mi připadá, že když trefím hlavu, tak je to nezabije na jednu ránu. Dobře. Přijdi k předmětu, protože mě okoupíš. Já nechci nic kupovat, to chci ukrást. Je takhle, aha. I've been working as a maintenance tech for Trinity out here, but I've got to get out of here. These people are insane. I've been stockpiling gear. It's yours, if you can pay for it. Tak ty chceš pomoct? But if they catch wind, or if they see me with you, I'm a dead man. I don't care. Untraceable currency in case things go south. Gold, preferably. You think we can make a deal? I'll see what I can dig up. Dobře. To jsou ty zlatý mince, chápu. Lanová svěra. Možný vystoupení podle jasný. Ale to se podle mě bude muset dokupovat, takže vy vlastně fakt jakože musíte to sbírat, protože... Protože pak vám to bude jakoby chybět, si myslím, víš co? Armádní puška taktická. Ježíš, takže teď fakt jakože je to upravený až tak moc, že musíte hledat, prohledávat veškeré ty oblasti. Počkej, to jsem mohla vzít, ne? Nevím.
To jedno, se tam pak kouknem. Aby jste mohli podle mě pokračovat, protože jsem se o tom bavila třeba s tátou. My tam máme jít, aha. Dobrý. Třeba jsem se o tom bavila s tačkou a ta nová Lara, jako úplně ta nová, která se jmenuje Shadow the Tomb Raider, jo, sorry, je jména, tak tam se musí udělat dokonce nějaký vedlejší, jako by prostě. Byste se někam posunuli a něco koupili v obchodě, takže to bylo opravdu zajímavý. Something called the source, and frankly, I'm even more baffled. The other contractors seem to be just as antsy and nervous as I am, but the company men, the guys who've been with Trinity for a long time, they're drinking it up and asking for seconds. It's fucking Jonestown out here. Okay. No nic, já tady proběhnu. Neproběhnu, protože mu se nelíbí, když běháme. Ti dám. Sám běž běhat. A já jenom, co je to běh. Tak, teď ona se zase pokecá klasicky, že? Ne jo, se divím. A vždycky tady kecá. Nož výbava, mě to crafting tak nebaví, já sám tak... fakt mě to nebaví, přiznávám se, že se mi to nelíbí, tady ten... tady tohleto upravování a tady ty... Není to pro mě tohleto. Jako pro ostatní hráče, na mě je to moc přemýšlení. Prostě, takže... Já nevím, co mám vylepšovat dřív, a na těch malých pistolech mám prostě nějak hodně. Připadá. Poškození kadence. Asi to, no, tak já nevím. Asi. Dobře, máme nějaký zkušenostní bod? Nemáme. Fajn, jdem dál. Máme jednu věc teda a... Co je tohle? Tady potom můžu líst? Ale máme i tam. Chybící lezecké šípy, no to je přesně ono. A to tam, myslím, že to tam můžeme koupit? Nebo tam je nějaký lanko. To je jedno, nicméně jdeme pokračovat příběhu. Já vůbec nevím, kdy jsem začala natáčet, takže... takže nevím, jak dlouhý to bude, nevadí. Ještě takových 20 minutek, možná jsme natáčeli 10 minut, nevím, měla bych se fakt koukat, kdy začínám natáčet. No nic, to nevadí. Tak, čím delší pro vás, asi to bude lepší. Protože pak nemusíte čekat dlouho, aspoň se dostaneme co nejdál, ale... jenom prostě, o, cinematic, ta ráda. We've had trouble with the natives. Our communications were offline. But everything is now under control. If the situation becomes untenable, we will step in. It won't. You sent me for a reason. I was chosen for this. I will succeed. See that you do. Oh, ne. Plaro, no tak, všechny dokážeš zabít, a teď se necháš takhle chytnout? Takhle jednoduše? Laringo. Come on. Nás bude ještě vyslýchat, ne? Mě tě slíkli. Brr. Ježíš, jak máte náhrdelník, ne? Anna? What the fuck? What are you doing here? I don't know. I can't remember. Něčím mi to smrdí. I'm scared. I'm so sorry. I didn't think they'd come after you. This is all my fault. Who are they? What did they want? The same thing my father was after. Oh no, Laura. I told you not to do this. Whatever they want, just give it to them. It's not that simple. What do you want? It's not that simple. I'll get us out of here. Somehow. Honey. A teď půjdou po nás. O cože na tu Anu ani nesáhnou, ne? Jako sáhnou, ale ublíží jenom nám. Ježiši. Okay. To jsem nečekala. No, you bastard! Where's the divine source? Please! Just stop! I don't know where it is! That's enough. She doesn't know. Já říkala, že to smrdí. Ty mrcho, já jsem jí nevěřila.
Ona to vede celý, že jo? What? You... No. You're with them. Proč by se tam najednou objevila? Proč by po ní asi šli, že... Jdi se zabít. Já jsem tu teorii chtěla říct po tom cinematiku. Ale tyve, ještě dřív se to podalilo a měla jsem... I knew you'd find your way to this place. What did you expect? Doesn't have to be this way. We seek the same thing. We could use someone like you. You want a purpose in your life. We can provide that. You've got to be kidding. I've seen how Trinity operates. Is that a no? It's a no fucking way. Tell me, Anna, were you recruited by Trinity before or after you started screwing my father? Před. I loved Richard. But he was blinded by idealism, and it destroyed him. Takže před. What would you do with the artifact? Show it to the world. Redeem your father's good name. You're still so naive. Just a frightened little girl trying to walk. Dostane šíp mezi oči. Flustaní správně. We're done here. No. Not yet. Okay. You and I, we can still be on the same side of history. Think about it. Mrcha jedna. This isn't over. Bastard! Perhaps that's all he knows how to be. I thought I was alone. So did I, but here we are. So what should I call my new acquaintance? Nothing. I won't be staying. Jsem se, že to jako halucinace nebo viděny. Little patience. Nor do I. So I see. Nice trick. Can you get us out of here? Jak nás? Mě? There's no us. Správně. You don't even know who you are or why you're here. Sorry. I'm not feeling particularly trusting right now. You won't get far without me. Shh. No jasný, pak mi vrazíš kudu dozad. Doslova. What do you know about them? A sect. Ancient and secretive. They believe themselves to be doing the work of God. Mm-hmm. From what I've seen, they're pretty far from holy. There's a breeze coming through here. Might be able to break through. Okay, Zlora se nezdá. And what do you plan to do with that? I'll let you know when I think of it. Prostě Lara je v celé 5 minut a už nešla cestu ven, tak to je jako dost nekvalitní celo. All the more reason to get out of here. Víš, Lara, šup. Potřebuji svůj luk, ale jediný, co chci, je můj luk, správně. Přesně tohle potřebuji. Tak. Lano, ej. Jutučně. Is there a way out? No, but I found something that might be useful. To my známe. Reflexní luk. Získá nový vybavení lano. Zkušenostní bod. OK, máme tady ještě něco? Ne, asi ne. Jdeme zpátky. Tak, já doufám, že to nemáte moc tmavý, protože já docela jo.
Ale to nějak zvládnem. Tak. Pravé tločítko myši. Natáhneš lanu. Už to nefunguje. Jsem si říkala na mezerník. Už to nefungovalo. Dobrý. Something we can't give them. Can't or won't. It worked. Can you get out? Yes. Já jo, ale já ti nevěřím. Já se ho bojím uvěřit. Už jí ta Anna jenom. Wait. Let me out. I can help you. I can't trust you. Přesně, Laro. We may not be enemies. I can see that. I suspect you do too. Což je to jenom nastavený prostě týpek. I know the layout. I know the land. I'm a fast learner. I'm no doubt of that. Ruský přízvuk, vidíš? A už je zna. Maybe I can offer you something more valuable. I know what you're all after. Ne, nevíš, pšt. Někdo jsi nic netušit. Je vysílačka, to jsme dlouho neměli. Co když je nastavený vodník, že se s ní jako zpřáteli a pak ona když najde tu věc, tak on jí zradí prostě a řekne ty Trinity. Lara, take this. In case we get separated. Nevěřím, prostě mu nevěřím, nevěřím tady nikomu. Počkej, jo, no vidíš, oni tě táhnou pryč, místo toho, aby si tady mohli tohle. Tak. We began invasion of the valley not 24 hours ago. I expected resistance and have not been disappointed. The people of the valley think they defeat us, but the harder they fight. Dvě lepší světy na dosah, to víš, jo. Tak jdem. Já to tu proskoumám, protože jsem stejně budu muset vracet. Prohledáš ty krásy, kdybyste do mnou šli, tak přijde to strašně moc věcí. Looks like it's been through a war, which is likely. OK. Dobrý, takže to máme všechno. Ježišmarja, are you kidding? Dejchá to ještě? Moc ne, ale tady to... Já mám nějaký jedovatý šíp. OK, tak to jsem nečekala. How long were you in that cell? Long enough to learn that Constantine won't stop until he's found what he's looking for. No to je ono. The divine source. Is it here? Trust must go both ways, Lara. What is this? A history. This place has its own scars. It was a work camp. Já ti nevěřím. Tady, kamo, tady je zapálený cigáro, za chvilku se vrátí někdo určitě. Je vážně, ty mrcho. Now a strange series of emotions has gripped me. Remorse, certainly. Remorse for a piece of me that was left inside that torture cell. Mm-hmm. But something else too. I know Constantine thinks that I've lost my edge, that my time with the Crofts has made me soft, but he's wrong. It isn't soft. Je bude nebezpečná, no jo. It feels instead like a new kind of resolve. Hlavně, že to víš. The Soviets sent prisoners here to work in the mines. Even that wasn't enough. Jí měli zabít rovnou ty Laru, jako. A rada pro vás, když máte možnost zabít Laru, tak to udělejte, protože jinak prostě, jak se vám to už nepovede. Stories to tell. That doesn't look like mining. It looks like an excavation. Those are ancient. What did they find? You'll have to ask them. We have to go. We aren't safe here. Dobře, pane, no. Z té hry na chytrý hodem, nebryč. Dvě, jak tam byl, Lara byla v celé 5 minut a našla cestu ven, kámo. Holka, chápeš? Není to smutný, ha? Jdeme. Je to jsi z vesnice, tak proč máš ruský přízvuk? Tam mu ujelo jedno takový. Teď už jako moc ne ani, ale tam předtím mu ujelo jakože ruský přízvuk takový. Už letadla? Oh shit. I don't like it. Tak.
tady je tma, já nevidím vůbec nic. Jo, dobrý, tady nemáme nic, naštěstí. Tak. Op. Akorát nemáme bundu. Lara smrzne. Tudle mi připomíná z... Myslím, že Anniversary... Ne, blbnu. Z Underworldu. Myslím? Já nevím. Hráli jsme Laru, kde přesně byla takováhle podobná základna. Ale už nevím, jaká Lara to byla. Je to jedna z těch starých, ale plete se mi jaká. A vypadalo to dost podobně, jakože. Je tady něco, co můžu zabít? Já potřebuji normální... Já nám šípy! Já se můžu vyrobit. Dobrý. To se bude hodit, tak. Potřebuji vědět, koho můžu zabít, abych nevyvolala pozornost tamhle. Hlava, výborně. Ty si tamhle povídaj, to nic. Tak. Jak je to tady rozmístěný, ne? Že kdybyste neměli u sebe žádný ty věce na výrobu, takže to můžete jakoby se sbírat. Můžu to takhle vyběhnout? Jo. Super. Tak, co pa tady? Tam se taky povídají. Tam je nějaký počítač, něco. Já nevím, jak se tam dostaneme asi. No, uvidíme. Pozabijeme to a pak uvidíme. Nevím, ještě s tím dělat nic nemůžu, jako můžu to rozbít, ale... Hele, jak to uděláme? Pojď, Laro. Pojď, a tady se schováme. Musíme hezky. Na tajněčku. Stay close. Hele, tamhle ty můžu zabít. Bank. Bank. Výtečně. Počkám, až tady ten bude žlutej. Vše. Čekat. Lala. Výtučně. Super. Tak ho jdeme pročasovat. Jdem na to. Prosačovat. Máme náboje, ale nemáme zbraň, myslím. Tak, uběhneme to. Ten ještě taky žlutý, tak to je dobrý. Tak zatím tam hodíme další. Tak. Zjistíme, co se děje. Pojď. Šup, šup. No, pojď pro něj! Výborně, tak. Jdu na to. Bych možná měla vypnout ty světla, že oni pak jakoby neuvidí, že jo. Čistě hypoteticky. Jestli to půjde. Nejde. Tak nic, oh shit. Teď jsem na sebe přivolala pozornost. Jsem myslela, že to zničím. Pač, když si to takhle šlo. Šup, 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 šup. Tak. Já sníme. Tak. Není třeba se stresovat. Tak. Když ten komp rozbiju. Tady ten. Co se stane? Výzva, aha, ok. Why not? Ráda ničím. 10. Tak to bude ještě zajímavý. Nahoře ten týpek, jak tam stojí. Já nevím, jestli je žlutý nebo není. Co pak to tu máme? Zbraně svítilna. Svítilnu asi úplně házet nechci. Já jsem idiot! Prostě idiot. Já jsem chtěla položit, ale ona se zničila. No nic no. Tak já a stealth prostě no. Co na to říct? Ticho. Já stihnu vylutit ještě, než on se naběhne. Tak nějak jsem to stihla, no. Počkat. Ne, on se zvednul zrovna. Come on, já chtěla hlavičku. Pojď sem. Šmejde. Tak. Plno. My pořádně nemáme tu malinkou zbraň, ale to nevadí. Tak. Zkusíme vylézt nahoru. Co to urobí? Tady něco není.
Není, to je jenom hnízdo. Igor hnízdo? Tak asi ne. Tak, tohle si taky vezmu ráda. Jdeme. Tam něco je, to vidím. To je právě hnízdo, ale... tady je hrozně moc hnízd. To můžu zničit, jakože... Doufám, že nás to letadlo nevidělo. I když si myslím, že by mělo, ale... Chápeme se. Můžu to zničit. Nemůžu. Musím dělat tam dovnitř. Moc taktiky asi mám. Aha, tady jsou dveře, jasně. Proč bych chodila dveřmi? Ne, já nebudu chodit dveřmi. Ne. Já radši oknem, že jo. To zlato, ej. Generátor. Co? Proč všechno bouchá, no tak. Ach jo. Tak jsem retard, no. Bum. Ach jo. Anna has let the mask fall. She and I are finally fully reunited. It has been difficult without her these past years. When I'm weak, it's always been her voice that gave me strength. When she loses hope, I ignite that hope for her. That being said, I must confess that I am worried about her. Her help. Je takhle. Takže oni, ježiš, to jsem neměla. Já jsem si to chtěla ještě prohledat, retard. Jacob, I found a way to open the inner gate. Head to the courtyard. I'm already inside. Jasný, okay. Takže oni ty ani moc jako nevěří. Ona bude mít nějaký pochybnosti, ale i tak za mě je to mrcha, který už nevěřím, okay? To nic jít nemůžu, tak. Super, to je ta brána, jak je tam ten notebook další, nicméně tady to ještě proběhnu. Asi náhodou tady něco nebude. A jelen. To si vezmeme, proč ne, trošku si tady vytěžíme, Minecraft trošičku. Nesmí chybět, tak. Tak jo, pojď sem. Listíky. Doufám, že mám všechno. To se jinak budu asi obíhat znova, až se budu vracet, ale i tak. Takže břík, tak pusť se, Laro. Laro, děkuju. Tak. Sloupek slanem. Ještě to tady projdu, ale nejdřív. Šperháček už máme, takže super. Pojď, pač. Ještě jsme udělali ten vedlejšák, zase jsme o tohle přišli. Takže vedlejšáky určitě budu dělat, jenom byste věděli. Tak. Zatím mi připadá, že tady je tak nějak mín cinematiku. No, to máme plný, můžu se vylečit? Aha, jsem plná taky. Víc cinematiků než ve C13, teda mín cinematiků. A je to takový, že víc proskomáváte, že vás to tak jako nevede. Že spíš mě baví, když na začátku měla tu misi, že jste byli někde, prostě dokončili jste tu oblast a šli jste prostě dál. Tak to bylo takový, asi prostě, to mě bavilo i víc. Počkej. Jo, retard. Tady je to lanko. Tak jasný, známe. Bum. A jedem. Už mi chybí takový to automaticky, jak jste drželi a ono vás to jako rychle vyvedlo. Ne. A kam mám jít teď? No to nevím jak, ale... Přes jako, že se chytnu toho okna. Asi jo. On je tam sleduje. Ty špízy. Kamo, to je retard. No jasný, vždycky, jako vždycky. Šup dovnitř, Laro. Z kterého se pustíš. Hop. Co tady děláš? Teď ji můžeme zabít, zabijeme ji. Jdem na to. Then I have good news. Reconnaissance from the scouts. Půjdeme někam, kde bude teplo, prosím. On the other side of the mountain. Soon, you will have your day. We both will. Just as long as you don't lose focus again. Narážka. You're sentimental about her. The Croft girl, I can tell because she's still alive. We can't afford to dwell on the past. You doubt me?
You know what I've given to Trinity. What I've sacrificed. What I face. Ale je nemocná, takže to je výhoda. Třeba jí to zabije dřív než my, ale radši bych já. Co? Ne, já jsem hodná holka. My jsme hodný holky s Larou. Now who's being sentimental? Dietrich. I promise you. All of this will be worth it in the end. With the divine source, you will live. Mm-hmm. But more importantly, you will live in a world cleansed of sin. Send your men to this settlement. Find out what they know. It's too dangerous. Nápadný obry slavy, nevšimla se, jo, dobře. Let me have my pleasures. None of this will matter. The day our work is accomplished. Constantine, you're needed in the holding cells. Těch prázdných, myslíš? Together, sister. Remember. Always. Myslíš, že jsou sourozenci, nebo to říká jako jenom, že jsou oba dva v Trinity? Těžko říct. What are you doing? Zjistit informace, kamo. Nech Laru pracovat. Lara ví, co dělá, jo? Co tam je, Lara? Mankind shall be judged. The non-believers turned to ash and swept away. Okay. And the pure of faith will be raised up and given life eternal. Takže oni hledají něco, co dá nesmrtelnost lidem. Nesmrtelnost prostě někomu. Což Anna potřebuje, protože je nemocná. Co zatím chápu. Jako oni to potřebují i pro ostatní, ale on to chce asi pro tu Annu. Jo, okej. Tak jdem, zase tady prodírání v tomhle. Jinak dojdeme tady tu část a už to ukončím rozhodně, takže. Takže tak, ježiš, tady je zase burda, já se omlouvám. Takže, tady je čisto, tady budeme hodně střílet, já nevím, jestli se to jakoby uložilo. Laura, the train yard is on the north end of the gulag. I'll wait for you there. Čist od kontrolního bodu. No nic, abych to tady jako každopádně ukončila určitě. Protože nevím, jak dlouho bude trvat, než to tady jakoby celý projdeme. Takže seberu tady ty věci. Mapa, jasný. Zberu poslední dokument a ukončím to. Já si myslím, že se to uložilo. Já to tady ukončím. Tak jo, já tady doufám, že se vám tak ten díl Lary líbil, bylo to taky víc příběhový než to minulé, než jakoby minulé jsme měli taky prohledávání a teď jsme měli ohledně toho příběhu, což mě upřímně asi baví víc i. A jo, já se tady s vámi rozloučím, děkuji, že jste se na tohle dívali a zdím, čus! You cashed in on my-